Takže čau lidi, já vás teď vítám u mého prvního videa z hry Drakensang Online. Mé jméno je Schneck33 a v dnešním díle si ukážeme ty dva úkoly. Hledat v katakombách poblíž vodopádu stopy velekněze, najít další stopu velekněze na cestě mezi vodopádem a Kásnou kryptou a potom informovat Kenchilu. Dál získej amulet kultu od kněze Nefertary u zasvěceného oltáře a kasev Kenchilu. Tak jdeme na katakomb. Takže jsem v katakombách, já se něčím vezmu tady ten kol a musím běžet za otazníkem. Už běžím. Herní skok. Co já nedávám. Tak to krásně otrávím. Krásně všichni. Ano, ještě ten další. Teď otáčím. A essence. Tak. Mějme tu skok. Nádherně jsem je tady. Takže máme plný spojení úkol. Dále. Najdi další stopu. Tak dále. Tady se nějaký tady je. Tam je další. Takže. Elixír. Tak já vlastně tady mám. Aha. Ne. A tohle si můžeme dát. Tady ještě jeden. Tak. A jdeme se něčím držovat. Tak. Tady. Dále. Jo, to už je do Kenchilu. Katakomby. Tak, teď jdeme ten druhý úkol, vždycky amulet. Jo, to je tamhle. Takhle. Tak si opravím. Ne, pojďte, čekám tady na vás. A tady máme to velkněze. Teda už si ho mi to bere. Měli jsem tam krásně vpěhnul. A je po něm. Jak vidíte, tak jsem dostal level 14. Amulet. Zdar. Představ. Máme. A to máme. Tak, já se portnu do města. Ale zde ty úkoly. Tady je otazníků. Tady informovat.
Máme. Čistý? Ještě ne. To podívám. Jenom titulák. Krásné. A to je konec. Ještě informovat. To tam. Yes. Ano. Postavení úkoly. Jsou krásné dítě. Ano. Tak já se teď s váma loučím. To by bylo k dnešnímu videu všechno. A u dalšího videa. Ahoj.